Sestava v bránce Extrém, obrana Klaxon, Robinson, Seberkrém, další obranný dvojce Ibalgin, Trautenberg, útok Pivson, Simpson, Sonny Eriksson, Parkinson. Začíná zápas Švédsko-Česko. Lučánek, gól! Gól! Tomáš Rodek, gól! Hubáček, gól! Očišvaca, gól! Horáček posílá před bránu, Rachůnek na pál, gól! Gól! Rachna, kachna, toto letělo! Střídačka se drží kolem ramen. Kašpar se rozjíždí proti Gustafsonovi. A gól! Lukáš Kašpar zase vytáhl svůj klenot. Backendový plafák, roztáhni mi nohy a já tam dám kotouč tak, jak se sluší a patří. Gól! Modré čáře. Takhle na gól! Petr Nedvěd! Michálek bojuje o puk a ještě ho vybojoval. Milan Michálek, gól!